Šéfe, já musím jít pryč. Co jsi říkal? Že musím jít pryč, prosím. Počkej, to mi vysvětlíš, ne? Jak vysvětlíš? Proč by si měl chodit pryč? Aha, vzal jsem něco babičce, no. Co jsi vzal babičce? Fed? Aha, jak to víte? Nevíš? Ty hovado, a co jsi s ním udělal? Prodal. Ty jsi ho odnes někam do zastavárny, jo, vzal jsi za to peníze. A co jsi udělal s těma penězma? Chtěl jsem si něco koupit, no. Co jsi koupil? Řetízec. Zlatý. Tak? A teďka jdeš kam, jako? Na výslech. Babička tě, jako, udala na policii. To ti není blbý? To ne. Co jsi říkal? Už nevím. Ach jo. Ať mi vypráví o tom tvým dramatu, jak to dopadlo. Dopadlo to tak, šéfe. Slyšel jsem hluk. Dal jsem ho omylem do jiného jeníčku. No, že někdo šel po schodech. Ještě jednou ve 3 hodiny se vám moc omlouvám. A hned jsem zároveň slyšel hluk, no, ale omylem do jiného jeníčku. No, volali mi, že se našel. Kdybyste byli jako můj strejda. Já vůbec nerozumím, no. No, protože já jsem tam slyšel hluk, někdo tam šel po schodech. Chápete to? Jo, takhle. No. Takže ta story je taková, že ty jsi přišel... A hned jsem zároveň slyšel hluk. Takže tě vyplašil někdo při tom činu. Jo? Ne, tak. Takže jsi říkal, tak to hodím zpátky. No, ale omylem do jiného horníčku. Co jsi omylem dal kam? Do jakého horníčku? To neukrát. Ne. Ale jsi to šel ukrást, ty vole. To je jak pohádka od pana Majera, ty vole. Hele, ty jsi slyšel hluk. Kde? Tady v Ústí na Střeklu je. A slyšel jsem hluk a omylem jsem to dal do jiného horníčku. No to už jsi to mohl rovnou nechat, ne? Dal jsem ho omylem do jiného horníčku. Pak mi volali, jak babička, táta, se psali se mnou pro kotol a uzavřeli to už, no. To je tvoje druhá varianta, tohle. Pane šéf, ale nesmíte se, prosím. No, protože se musím smát, ty vole. Chlapče. Vy ještě vydržíte tak 3 hodiny, 4 hodiny.